Každý okno bylo ozdobený, každý okno. No jo, to bylo. Ve okně byly vlajky. Při natáčení pořadu Klid s paní Jancovou a paní Vychodilovou jsme slíbili, že hotovou reportáž určitě uvidí. Zašli jsme se tedy podívat s kamerou přímo do Městského ústavu sociální péče. Jestli se reportáž klientům líbila, posuďte sami. Při této příležitosti jsme se společně s paní ředitelkou Miroslavou Lizákovou domluvili na sponzorském daru v podobě věnování setoboxů, kde klienti budou moci sledovat i naší stanici Oko 1. A už jim tak žádná reportáž z našeho města neuteče. A on tam vlež a každý mu zápisat i ty rodiny. A chyba, že zrušili moji. Chyba. A to by měli udělat. Poněla by nebyli vrahy, zloději. A na té vojně by se trošku vycvičeli. Vojna? No. Udělá z chlapce muže. No. Ano. Já to poznám, ať jdou, ať se bavějí. Ať se mají víc k sobě. Ať se mají lidi rádi, ať nemyslí jenom na to, že ty máš okolo víc. Závist. Závist. Strašně moc děkuju za ten rozhovor. Moc mi povídání s vámi. Ty to nevíš, já v noci nemůžu spát na balkon. Bych měla slyšet. Ty vole.